Vítám vás u druhé mé hry, nebo hry druhého kola, který jsem odehrál tady proti Davidovi. Jedná se o ten Patrogonův turnaj, kdy jsem teda byl pozván, zase poděkuju, jsem moc rád za to. Opět mi to dal takovou krev dožil ohledně Romu dvojky. Ale nebudu to kecávat, hrajeme na mapě Stonehenge. Samotný Stonehenge i zde stojí, takže kdo chce, může si tady dělat nějaký rituálek třeba. Kdo ví. No a hlavně co definuje celou tu mapu, jsem si všiml, že tady je to takový kopcovatější. Hlavně třeba v této části, kdy celou dobu jdete mírně do kopce. Tomu jsem se chtěl vyhnout, proto jdu takhle bokem. Já hraju za Makedonii, jak si můžete všimnout, mám dvakrát střelce, pak čtyřikrát šermíře v Turaxech, dvakrát pikeníry, jednou u svého generála, kterého mám jakožto královský peltasti, jako jste mohli vidět u mé hry za Egypt, proti Samuelovi, a zde se nám v lese schovává cesárská jízda, což je šoková kavalérie, a dvakrát občanská kavalérie. Což je fajn, dobrá kontaktní jízda. Ale co si třeba tady vzal David proti mě, jsou zde kosy. To mě překvapilo, to byla zajímavá volba. Ale sami uvidíte, že je úplně nešpatná, zrovna pro něho. A jak se dalo očekávat, tak egyptská jízda právě tady za onen Egypt, který si vybral proti mě David. Ten má po dvou jednotkách turejských kopeníků a čtyři jednotky šermířů v Toraxech. Zkoukám, že má tady dokonce jednu frčku na tom, což není jako na škodu. A dvakrát za ním má lehký peltasty. To taky není úplně zlé. Určitě vám tady chci ukázat jednu takovou věc, na co je třeba dobrý a pozor, co dělat, co nedělat a tak dál. Ale napřed se tedy naše armády musí dostat k sobě, protože říkám, nechtěl jsem mít jakoby čelně na něj, moc se mi nelíbilo, že i když je to malý kopeček, tak furt bych šel jako do kopce útokem. Čili jsem chtěl využít aspoň nějaký taktický výhody, nebo aspoň vyrovnat právě ty strany. Sami vidíte, že teda už to přisouvám. Měl jsem takovou ideu, že přece jenom oni tyhle ti peltasti, které chci peltasti vypadají celkem neobrněný, tak jsem si říkal, že jako zkusím opět tu sílu těch lučišníků. Předešlý by to byl docela dobrý, by to byl ty nubíští. Ale prostě vždycky to chce s těma lučišníkama nějak manipulovat, zpracovat, vědět, jak fungují a celkově se jakoby toho nebát. Nebát se je brát, ale nepřehánět to s nimi. Myslím si, že ty dvě notky takhle na ty střední peníze jsou nicméně jako asi nejvíc ideální. No a co vám chci ukázat je, že nestřílejte do stojících jednotek čelně. Je to zbytečný, je to ztráta šípu, sami vidíte, že za prvý tu nepůsobím vůbec žádné ztráty. Většinou šípu stejně padá za ně, nebo spíš tady na ty jednotky před nima. Čili tohle pro mě vůbec nedopadá dobře, je to bída. Velmi brzy teda usoudím, že tady to nemá vlastně žádný smysl už cokoliv s tím dělat. A než plýtvat šípy, tak je lepší to někam přesměrovat, prostě ušetřit své šípy a spíš se posnažit udělat ztráty nějakým jiným způsobem. Tak celkem mi překvapilo, proč tu kavalérii držel takhle daleko, jakoby co tím chtěl přímo jako David říct. Každopádně teda přichází už moje taková menší akce, kdy to stáhnu trošku k linii a celkově tu armádu takhle, jestli vidíte, mojí myš otočím. Měl bych si asi najít návod, jak si dát do replayu barvičky. No a to udělám asi až příští hru. A tady už si můžete všimnout, že přichází to, o čem mluvím. Udělám to mnohem lépe. On si myslel, že budu střílet po té první jednotce, ale to byl na omylu. Mě jde právě o ti jeho šermíře, který jsou zde takhle pěkně bokem. A jak vám zde ukážu, tak najednou světe div se začínají padat. Je to tím, že tady vlastně na té straně nemají štít a mají ho před sebou.
drží se jenom zbraň a víceméně to padá právě do boku a možná až i trochu dozad. Ale díky tomu jsem já schopný už konečně tropit nějaký ztráty. On na to odpovídá tím, že posílá z té dálky svoji kavalérii. Na což já jsem už tady připravený odpovědět svoji kavalérii. Čili šokovou kavalérii mu odpovím chargem, kdy se prostě do sebe zaklesnem. Víte, že už to právě krásně probíhá. Bohužel pro mě nějaký lučníci to přece jenom dostanou od těch jeho jezdců. Ale rychle to stahuju. Přivádím kontaktní pěchotu, abych zafixoval jeho kavalérii do tohle souboje. Kavalérii jdou jenom do boku a druhou to objížním pěkně dozad. Mezitím se teda snažím tady udělat nějakou linii, nějakou, aby to armáda, ta moje armáda, ta moje celkové moje obohacení, moji muži měli nějakou formu. No a tady už probíhá charge dozad, kdy si můžete všimnout, že vlastně tahle ta egyptská jízda tady naprosto zapláče. Přivádím pikeníry, úplně se nevidělo, kde bych to měl podpořit, možná to chtělo dát takhle trošku blíž ještě. Ale ty pikeníři jsou teď nemile dost pod palbou a toho jsem se chtěl vyhnout. Spíš mu svýma peltastama ještě začnu zásobovat i jeho peltasty. Teď vidíte, že to není úplně top, co bych mohl provést. Každopádně po kavalérii má teda, tu se mi daří pěkně dostat. Bohužel jsem si ne úplně dobře všiml včas těch jeho válečných vozů. A to teď vlastně uvidíte, že oni mě tady docela nemile potrápějí. Každopádně budu to tady sledovat a určitě nechci minout nějaký pěkný ty charge. Tady opravdu cením od Davida, že se mu podařilo takhle to hezky vlastně hnedka obrátit a podívejte, ty kosy hnedka začnou nabírat brutální killy. Ty tu odvedli úžasnou práci zrovna, ty jeho vozy už mají vlastně 30 zabití skoro. No a to, co jsem nechtěl hlavně minout, je tady ten můj krásný charge, podívejte se na to. Teď ty jeho peltasti naprosto zapláčou, protože bam ho. Takovýhle charge dozad, to jen tak nikdo nerozdychá. Podívejte, vlastně tu jednotku jsem de facto skoro vymazal. I ta občanská jízda se docela pěkně vedla. No teď už to stačí jenom vytáhnout, než začnou ty moji vojáci utíkat. Jsem zachránil generála, tak jsem ho postavil za ty své toraxy. Říkám, že tady to udělal docela nemile. Zase mu to trošku cuklo a zastavili se, až se teprve rozdělili přede mnou. Takže to nemělo asi úplně ten požadovaný efekt. No a moje piky drží jeho linie. Víte, že střelci už jsou zase pěkně na pozicích za ním a střílí mu dozad do boku. Ale v tuhle chvíli mě měly největší nervy právě ty jeho váleční kosy. To byla ta největší bolest, no a kde vám ukážu, co vlastně ty kosy všechno dokážou, podívejte na to. Jo, jeden charge, ale já mám de facto po píkách. Bohužel pro něho nějak ty piky to zvládly a zrovna oni se obrátili tak blbě, že vlezli přímo na piky. Takže přišel hnedka u vozy a to byla asi tak jediná jeho jednotka, co by tohleto mohla tak nějak malinko obrátit v jeho prospěch, byť si myslím, že by stačilo těma lučišníkama jenom zaměřit a trošku skropit. Takže v tuhle chvíli bych si s dovolením dovolil tvrdit, že tato bitva už je vyhraná, protože víte, že této křídlo to brzy pukne, tady jsou naprosto obklíčený, ty už nemají moc velké šance. A byť se to těma turistickýma kopeníkama snaží koho zvrátit, tak víte, že jeho armáda už skoro kompletně bliká a je vlastně po bitvě. Nazval bych to, že je po bitvě, tady už není co řešit. Čili tahle ta bitva je tedy pro mne. Škoda začátku toho pasivního postupu, myslím, že tady David měl dostat šancí. V mém případě ta tesáska, ta se hodně vyplatila, ty lučišníci tam poravili krásně. Peltasti docela ušli, toraxy, ty si zasloužili své. A pikeníři, ty drželi, ty pěkně drželi. To bych nazval jenom pouze takhle. No, u něj ty kosy, ty si odvedli skvělou práci, nevyužil naprosto potenciál o své egyptské jízdy. Peltasti, ty neměli šanci tam cokoliv provést.
No a zbytek tého kontaktní pěchoty, ten už si opravdu snažil vydobít své meči a štíty. Ale pustíme si tedy druhé kolo, to byla první hra. A druhá hra je, to koukám na Vigna, to je špatně, tady David 2. Já za Pontus, on za party. Takže se vrhneme na to. Podíváme se, jak si vedl v druhém kole. Byli v druhé hře, prohodili se strany, já tentokrát začínám nahoře, on dole. A nejsem úplně moc kempící hráč, nerad to dělávám. Přece jenom, myslím si, že tahle mapa je dost prostorově dobře řešena na to, aby si tu dali použít různé taktiky. A nemám to rád, jsem radši, když ta bitva někam směřuje, fakt ho dostanete, to nepřítele svým jako dobrým manévrováním a rozhodnutím, a než to, že se postavím na tu nejvyšší horu a prostě vyhraju jen tím, že prostě on si naprosto vyčerpal jednotky a dvakrát jsme do sebe píchli. To je ale čistě jenom můj názor, jako když musím, tak pravděpodobně bych tak asi teda vyhrál, ale pokud nemusím takhle jako až ponižovat, tak to nedělám. Stane svoji armádu tedy za Pontus, než se střetneme, je to třikrát u jízda orozené krve, jednou pontská královská jízda, což je šoková kavalérie. Mám dvakrát pontský šermíře, dvakrát horaly, což jsou víceméně do poštu a na podporu kavalérie, třikrát hoplité a dvakrát východní střelci. Ze strany Davida jsou to dvakrát žulnéřství hoplité a dvakrát žulnéřství peltasté, tentokrát ty jsou mnohem vyzbrojenější, mají větší armor a podobně. A třikrát má tady parští šermíře. Jednou královští katafrakty, což je naprosto v pořádku, a jednou východní katafrakty, což je taktéž naprosto v pořádku. Výborná kavalérie, asi jedna z těch nejlepších ve hře. No, každopádně to je skutečně všimnout, že jsou tu nějakcí mrtví, ty šermíři to začaly dostávat. Právě to, jak je ta jednotka za pohybu, tak ti lučišníci jsou schopni převést nepříteli nějaké ztráty do řad. Já to trošku urychlím. Myslím si, že vzhledem k tomu, jak víte, jak ta bitva dlouho trvá, tak se nebudu uvádět do omylu, že by se tady dělo něco úplně jako zdlouhavého. Právě že naopak, byl jsem rád, že tahle ta hra konečně byla trošku plynulejší. Já jsem využil toho Stonehenge, aby mě nemohl být napadat a snadno nějak obklíčit. Tentokrát udělám opět tu taktiku s tou štítovou hradbou, kdy se snažím využít jakoby na poslední chvíli udělat, aby vydrželi co nejdéle ty hopleti. Což se mi líbilo, že David to využil a snažil se aspoň tady protlačit jedny šermíře jako trošku bokem. Což je z jeho strany velmi dobře provedeno. No a já své elitní černíře tedy vysílám takhle bokem a vysílám je na jeho hoplity, kde víte, že tedy proběhne nějaký kopí. Zase manévru se střelcema, teď sleduju, jestli se zanedlouho bude odehrávat kavelní souboj. Jinak nic velkého se neodehraje, prostě hoplity budou držet. Já do tyhle tý mezery teda narovu své horaly, ty jedny co mám přece jenom dvoje, takže nemůžu použít tyhle vlastnosti. Jo, tohle vám chci ukázat, co dokážou právě ty peltasti. Oni nemají dostřel, ale mají právě že mnohem větší damage než lučišníci. A to často právě hrozně bolí. Já jsem se ho snažil trošku zahnat, že by mohl váhat, že by si přece mohl říct, že hele, do toho nejdu. Tady by mě to bude bolet, ale podívejte na to. Jo, jedna salva, podívejte, kolik jsem ztratil na těch kockých čermířů. Probíhá kavalérní souboj, kdy se mi podařilo zastihnout vlastně stojící katafrakty, takže jsem to do nich napálil. Tady mi dost neměle teda stál generál a špatně čaržuju přes své jednotky, to byla velká chyba z mé strany. Na druhou stranu, když se podíváte, tak hoplity jsem vyřadil. Tyhle ty zranění, co stály bokem, posílám právě na podporu svým hoplitům a tyhle ty co jsou celkem čerství, právě posílám na ty peltasty mu je chytit, mezi tím je zásobuju palbou. On mi ale, co mě překvapil, šel vstříc do souboje, takže já jsem tedy nechal své šermíře se postaral o jeho peltasty a lučišníci mají nyní volný prostor střílet zase dozad.
Mezitím kavlerní souboj se mi daří vyhrávat, prostě jsem to přečíslil. Ta jedna moje kavalérie mi bohužel utíká, druhá už se konečně vrátila, takže zase šaržla zpátky. No a tady vám zase ukážu teda silu střelců, kdy podívejte, jak se jim to zapichuje do těch zad. To je určitě nemilná zpráva pro každého vlastně vojáka, podívejte. Jo, už to ještě začne vypadat trochu víc. Prostě tohle to dělá své, no, co si budeme říkat. No ale skrytá fakt tam to vypadá tak, že vlastně už jsou na třetinách. Tady třeba z toho už i vytáhnout svoji kavalérii, protože ty horolé jsou schopni si poradit svou kavalérii. Jakmile ta kavalérie se klesnutá do souboje, tak to pro ně není nic extra a mě jde hlavně o to teď o dostat toho generála. Ten mi přijde jako prioritnější. A ti horolové si přece jenom budou schopni poradit s těma katafraktama. Je jich jenom 14 proti 116. To nemůžou ani horolové prohrát. Jinak no, víte, že ty hopliti, ty se tady docela vyplácej, pěkně držej. Opravdu, ty si vedli tady moc dobře. Kavalerní souboj je už vyhrán, jak jsme zabili generála, tak vlastně bylo po bitvě de facto tam. No a teď už jenom oslabí nepřítele natolik, aby pukl dostat mu kavalérie do zad. Víte, že peltasti, ty jsou vlastně skoro ze hry. No a mě se odemyká, až takhle nazvu, co nejvíc jednotek a už mu prostě jenom vpadnu do zad. Myslím, můžete všimnout, že tady není co řešit prostě, tady už to jenom pukne jednotka za jednotkou a je konec. Poslední smrt šípů a vlastně po bitvě, kdy přiběhla kavalérie a nestihla vlastně ani čaržnout nepříteli do zad. Takže takhle pro začátek, no, myslím, že zrovna v tu chvíli jsem zahrál možná i líp jak předešlou hru. Řekl bych si, že to bylo až trošku jednostranný. Ty hopliti třeba tam předvedli docela dost. Opravdu drželi krásně tu linii mezi tím, co moje šermíři byli schopni to vyhrát to křídlo s lučišníkama a podobně podpořit to. Kavalérní souboj jsem vyhrál. Tam to bylo prostě jasně, kdy vyhráte na obou stranách, tak prostě ten center je už odepsaný ve vaší milost i nemilost. Ale moc díky Davide, pěkný hry a budu se teda těšit třeba i, že se potkáme někdy dál. Avea.